Dobrý večer, vážení přátelé. Tak tady máme opět pondělí a opět pořad nad dopisy posluchačů s interakcí vás, našich posluchačů a příznivců, ale i mnohdy odpůrců, jak jsem zjistil dnes z několika mailů. Já nevím, jak vy, ale mě už ty mrazy lezou na nervy. My jsme tady dneska měli ráno 18 stupňů a to už opravdu není nic pro mě. Doufám, že mají meteorologové pravdu a že se zítra začne oteplovat. Ale zatím, co venku máme velmi mrazivé počasí, jaké jsme nezažili už několik zim, tak na politické scéně je to pořádně horké. A já bych teď měl pár slov pro vás. Jinak samozřejmě můžete psát SMSky s připomínkami a volat potom za chvilku, až to domluvím, na telefon do studia Beta 731 720 756, jako obvykle, ale to už znáte. Mě zarazila jedna věc tento týden. Poslanecká sněmovna odmítla prodloužit nouzový stav. Říkali ti politici, že ten nouzový stav není potřeba. Ano, je tady potřeba udělat něco jiného, a to je přijmout novelu zákona o zdraví, a to, která by řešila na místní úrovni ty stavy toho nakažení, toho koronaviru. To se vládě nechtělo dělat, byla proti tomu všechny nabídky, které a pozměňovací návrhy, které dávaly opoziční strany, a dávaly je všechny opoziční strany, pozměňovací návrhy nepřijala vláda. Sněmovna, tedy ne ta vládní koalice, ČSSD a ANO, protože i KSČM se rozhodla nepodpořit poprvé od voleb nebo od vzniku té koalice tolerance menšinové vlády KSČM, se KSČM odhodlala neposlouchat svého pánička. Já se domnívám, že to bylo dobře. A to z jednoho prostého důvodu. Podívejme se, že v podstatě nouzový stav, mluvím jenom od podzimu, byl vyhlášen 4. října. To máme říjen, listopad, prosinec, leden a je to do konce února. To znamená, 5 měsíců je zavřené Česko, zavřená ekonomika. Lidé jsou, řekl bych, diskriminováni. Zavřeli okresy. Já jsem četl mnoho příspěvků. To, že lidi musí jezdit do práce přes ty okresy, co jsou uzavřené, hádají se s policajtama. Mnozí lidi se nedostali na chalupy, které tam mají na víkend a tak dále. Já se domnívám, že tato opatření ten koronavirus od nás nedostanou. Já jsem vůbec přesvědčen o tom, že ten koronavirus tady už budeme mít pořád. Zkrátka ten koronavirus tady bude stejně, jako tady je koronavirus chřipky. Jedná se o to, aby byly k dosažení dostupné léky. SÚKL, tedy Státní ústav kontroly léčiv, tvrdí, že tady je jeden lék, který oni přiznali, stojí šílené peníze, ostatní léky, že na to nefungují. Z různých informací ze světa vím, že na to proti tomu onemocnění koronaviru pomáhají léky na artritidu. Tady jsem zase slyšel, že to pomáhá acylpirin. Podle profesora Berana jediný lék, který prokazatelně vyzkoušené na pacientech, který zabíral proti koronaviru, je onen izoprinosin a na této bázi jiné léky, třeba Neosin Forte. Místo toho, abychom dostali tolik léků bez lékařského předpisu za slušnou cenu do lékáren a mohli se léčit, tak jako to děláme s chřipkovými epidemiemi, a uvědomme si, prosím pěkně, že v roce 2019 na podzim a začátkem zimy onemocnilo chřipkou na 200 000 lidí.
to byli jenom ti, kteří byli registrováni s tímto onemocněním u lékařů. Zavřeli nejvíc ohrožených oblastech, zavřeli na týden školy, aby to děti nechytli a neroznášeli. To bylo všechno. Bylo tam hodně úmrtí, samozřejmě oslabení, staří lidé umírají na chřipku a bylo tomu vždycky tak. Tady se jednalo o něco jiného. Pokud by se totiž přijmul zákon s novelou, kterou, nebo s novelami, které navrhovala opozice, a teď záměrně nemluvím pouze o SPD, protože tam byly i jiné rozumné návrhy, tak by se vyřešilo všechno tak, jak by mělo, ale přitom by vláda ztratila tu možnost, kterou už 5 měsíců má a další měsíce měla na jaře, kdy si z penězi dělá, co chce. To byl hlavní důvod opozice, proč neodsouhlasili prodloužení nouzového stavu. Kdyby v tom zákoně o nouzovém stavu bylo poznamenáno, explicitně vyjmenováno, za co smí bez souhlasu sněmovny vláda utrácet peníze, tak by to bylo v pořádku. Tam to vyjmenováno není. A tak vláda vyhazuje peníze, které si půjčuje a zadlužuje i naše prapravnuky, tak je kupuje za naprosté nesmysly. Nechápu naprosto, proč Hamáček, no chápu to, proti lidem, ale tu drzost on za 100 milionů koupil hasičům prý vodní děla. Paní Kelišová teď nedávno dávali zase někde na nějaké televizi tu trilogii Trošky slunce seno, tak použiju slova Kelišky, prdlaj s velebnosti. Vůbec ne hasičům, to bylo represivním složkám na protestující lidi a za 100 milionů to koupil a to by mu bez nouzového stavu neprošlo. Další vyhazování peněz bylo za léky, teda za lékařské přístroje, nebo řeknu za roušky a respirátory, které nefungují, nebo koupili za veliký peníze jehly, kterými se nedá očkovat. A tohleto všechno si vláda může dovolit jenom za nouzového stavu. Pokud by byl přijmut zákon o veřejném zdraví, včetně zákona, který by tam, nebo bodů v tom zákoně, který by tam jasně určoval, co vláda může a nemůže nařídit, tak ona by mohla podle toho zákona nařídit i ten lockdown, když už jsme u toho lockdownu. Ale hlavně by nemohla rozhazovat peníze takovým způsobem, jako to teď dělá. Dělala to na jaře a dělá to i teď. Na jaře se uzavřel kontrakt na 1200 nových aut pro naši armádu, protože pro jejich potřeby už ty UAZy 30 let staré nestačí. Co já chápu, auta stárnou, nikdo nemáme 30 let staré auto, to je jasné. Ale koupili se naprosto nevyhovující Toyoty. To jsou auta, která se vůbec k vojákům nehodí. Aspoň takhle jsem to slyšel od vojenských odborníků některých. A až tady bude pan Koller, tak se ho na to taky zeptám, co říká na ty Toyoty. A zase se to udělalo v nouzovém stavu, kdy se nemusel Hamáček a v tomto případě Metnar vůbec s nikým bavit. Vláda si to odsouhlasila a vláda si to udělala. Takže to neodsouhlasení, prodloužení o měsíc sněmovna vládě jasně dala najevo, že už nechce tolerovat to neskutečné rozhazování bez kontroly peněz. A co se stalo? Vláda domluvila se s hejtmany a díky hejtmanům na jejich žádost se prodloužil nouzový stav o 14 dnů. A už jsou tam dvě, co já vím, on jich je víc, ale já vím o dvou podnětech k ústavnímu soudu. Jeden podal druhý nejvyšší ústavní činitel, ten Tajtrlík Vystrčil, předseda Senátu, a druhý podával nějaký právní ústavní.
Já jsem dneska četl od toho, věnoval jsem se tomu a četl jsem všechny vyjádření, které byly v tisku, tedy na internetu, od ústavních právníků, konkrétně od pana právníka, ústavního právníka Koudelky a dalších, kteří se vyjadřovali k tomu, co se stalo. A já jsem žil až doteď, od roku 90, kdy byla přijatá takzvaná demokratická ústava a kdy jsme se vydali takzvaně demokratickou cestou, tak jsem se domníval, že nejvyšší zákonodárnou institucí v republice je sněmovna. Sice je to dolní komora, ale je nejdůležitější a nejvyšší zákonodárný instituce, zákonodárná instituce. Dokonce má takové pravomoci, že kromě ústavních zákonů může přehlasovat veto horní komory a dokonce i veto prezidenta. Já nesouhlasím s tím, že veto prezidenta může sněmovna přehlasovat pouhými 101 hlasy, jako to je u Senátu. Senát taky přehlasuje sněmovna, pokud se nejedná o ústavní zákon. Protože u ústavního zákona, jakmile to Senát vetuje, tak už zkrátka to přesto nejde vlak, je to konec, už se o tom nesmí nikdo bavit. A najednou se tady objeví nějací hejtmani 14 krajů, tedy 13 krajů a Prahy, a oni si odhlasují a požádají vládu o nouzový stav. A ten nouzový stav se opravdu vyhlásí se vším všudy. To znamená i s tím, že opět na 14 dní nebude muset vláda skládat účty kvůli vynaloženým penězům. Já jsem přesvědčen osobně o tom, že právě kvůli tomu, že si vláda mohla nakládat s rozpočtem, jak chtěla, ona v podstatě si navýšila manko rozpočtu o 300 miliard a nic se nedělo, protože sněmovna do toho neměla co mluvit. A tak jsem strašlivě zvědav, jak se k tomu postaví ústavní soud, ale hlavně, jak rychle bude rozhodovat. Zatímco o zrušení volebního zákona nebo části volebního zákona to dostala ústavní soud na plénum velice rychle, myslím, že 9. ledna, už 14. 16. ledna to vyhlásil. Předtím to tam leželo od voleb 2017, ten zákon. Tak jsem velice zvědav, jak se s těmito ústavními stížnostmi na vyhlášení nouzového stavu proti rozhodnutí nejvyšší státní instituce zákonodárné, jak se k tomu postaví a kdy vydá své usnesení. Protože on může se tomu postavit velice rychle, ale předseda ústavního soudu může pozdržet vydání, zveřejnění toho usnesení, jak uzná za vhodné. Tak a teď jsme k situaci, že když se ve sněmovně jednalo o prodloužení nebo neprodloužení o měsíc nouzového stavu, tak přišli ta demoopozice plus piráti a stánkaři s takovým fíglem. My to podpoříme, ale musíme být všichni, to znamená, musí podpořit i SPD. V případě, kdyby SPD na to kývlo a 19 poslanců SPD by pro prodloužení nouzového stavu zvedlo ruce, tak by opozice až do voleb řvala, jak protržená, že oni nic, oni muzikant, to Okamura, to SPD vám zařídilo, že se prodloužilo o měsíc do poloviny března nouzový stav. Na jaře, když bylo požádáno o nouzový stav, tak SPD předpokládalo, že za dobu trvání jarního nouzového stavu vláda přijme taková opatření a bude
tak vyžadovat jejich plnění, aby se šíření koronaviru zamezilo na co možná nejmenší míru. A proto na jaře SPD hlasovalo pro zavedení nouzového stavu a vyčkávalo, co vláda bude dělat. Nedělala nic. Přišlo teplejší období a koronavirus začal urychleně mutovat, až zmutoval do naprosto, řekl bych, bezpečné, ono to se nedá říct bezpečné, ale zkrátka nebyl nebezpečný. Zmutoval tak, ztratil se, jako by přestal být. Zmutoval na takovou úroveň, že si s tím normální imunita člověkčí poradila jako s nachlazením nebo s lehonkou chřipkou, to je taky vyrojí. Od té doby však SPD tlačilo na vládu, aby přijala další zákony, které by to nebezpečí šíření toho viru zamezili nebo aspoň omezili, ale zároveň, aby nemusel být vyhlašován nouzový stav, který v podstatě dává vládě bianko šek na peníze. Nestalo se nic. A proto vůbec nic. Dávali dokonce pozměňovací návrhy, aby se v podstatě zajistila dodržování základní listiny práv a svobod člověka tím, že vakcinace by nebyla povinná a hlavně, že ti, kteří nechtějí být vakcinováni, takže nebudou jakýmkoliv způsobem diskriminováni. Jak víte, neprošlo to o jeden hlas, pirátský hlas. A proto SPD jasně řeklo na podzim, když se začala zase ta vlna toho covidu šířit, že nepovažuje nouzový stav za dobré řešení. A apeloval konkrétně Tomio Okamura u řečniště na sněmovně, apeloval na vládu, ať urychleně přijme stav nebezpečí, pandemický zákon, nebo já nevím co, který by mohl omezovat určitou lidskou činnost, ale zároveň by neměla vláda možnost rozhodovat sama o sobě bez souhlasu sněmovny o penězí. To se nestalo. A proto bylo šestkrát hlasováno o prodloužení nouzového stavu. Teď naposledy minulý týden to bylo po šesté. Pětkrát předtím hlasovalo SPD všemi svými poslanci proti nouzovému stavu, protože, jak znova opakují, nedomnívá se nebo je přesvědčená SPD o tom, že nouzový stav je tady vyhlašován hlavně kvůli vládě a jejímu nakládání s penězi. Teď se obrátili tím tvíglem ta opozice na Okamuru, a ten řekl, že SPD je konzistentní. Pětkrát jsme hlasovali proti prodloužení, protože to nepovažujeme za rozumné, nebudeme pro něj hlasovat ani po šesté. Takzvaná demokratická opozice, já tomu říkám debilizační opozice, a piráti a stánkaři, což je to též, měli dostatek silných mandát, dostatek hlasů, aby spolu s ANO ten nouzový stav prohlasovali i bez SPD. Neudělali to. No, protože by ztratili před voliči by ztratili tvář. Oni nejdřív nadávali na ten nouzový stav, že to ničí ekonomiku, že to nemá žádný úmysl, žádný význam, že to i při nouzovém stavu rostou čísla do nebe těch nakažených, a najednou by proto hlasovali. Zkrátka a dobře, oni to chtěli všechno navlíknout na SPD, aby poškodili SPD, a proto nehlasovali pro nouzový stav. Babiš a vláda to udělali podle mě protiústavně přes ty kraje. Uvidíme. A teď ale, vážení, a to je důležité, teď
SPD již schání podpisy, jejich potřeba asi 1,40, na schvolání mimořádné schůze sněmovny, a to s jediným bodem, neústavní prodloužení nouzového stavu. Já jsem dneska četl na požadavek SPD vyjádření všech vůdců těch opozičních stran, kromě KSČM, jehož vyjádření předsedy jsem nečetl, vyjádřil se jenom Zdeněk Ondráček v podstatě tak neurčitě, že o tom nemůže nic říct, že se musí sejít kvůli tomu vedení klubu poslaneckého a pak, že vydají prohlášení. Hovořím teďka o tom podpisu těch 41 poslanců k tomu vyvolání mimořádné schůze. K ničemu se neměli ani ODS Ústy Petra Fialy, lidovci taky proti tomu nijak neprotestovali. ODS, jak už jsem řekl, řekla, že v podstatě se musí poradit a přitom jejich člen, předseda Senátu, podal ústavní stížnost proti neústavnímu vyhlášení nouzového stavu. Tady aspoň vidíme, jak funguje ODS. Ani Piráti, kteří byli proti tomu nejhlasitější, tak ani ti teď v podstatě neříkají ani tak, ale na jejich slova, že dojde. A tak jsem hrozně zvědav. Zdali se SPD podaří získat počet podpisů pod vyvolání té mimořádné schůze. A já se vůbec bych se nedivil, že na této mimořádné schůzi by padl i návrh na hlasování o důvěře této vlády, i když máme 8 měsíců nebo 7,5 měsíce před volbama, protože vláda, která postupuje neústavně, obchází rozhodnutí sněmovny, taková vláda tam opravdu nemá co dělat. A já jsem moc a moc zvědavý, zdali se to SPD podaří tu schůzi vyvolat a jak se na té schůzi bude jednat. A teď si představte, že jsem dnes dostal mail od jednoho člověka, který zaprvé označuje SPD za sektu a za druhý řekne, tak ona nejdřív na jaře to podpořila a teď je proti tomu. Já když jsem to četl, tak jsem se držel za hlavu, protože jsem si říkal, to snad není pravda. Ti lidé, kteří mají podobné názory, snad nemají v hlavě mozek a pokud mají, tak ho neumějí myslet analyticky a nemají paměť. Ano, na jaře byla jiná situace. Nikdo neznal tuto situaci, já za svůj dlouhý život jsem to nezažil, protože ani při největších epidemiích chřipky nebo žloutenky, pamatujeme všichni, jak řádil v Ústeckém kraji v určitých rozbitých komunitách strašlivá žloutenka, roznášeli to lidi po dopravních prostředcích a nic se nezavíralo. Při velkých chřipkách, nic se v roce 96, kdy byla veliká chřipková epidemie, taky se nedělal nouzový stav. Ale toto nikdo neznal. To za prvé, za druhý, byli jsme vyděšeni všichni, že to je tak smrtelné, že chřipka proti tomu je úplně nic a tak dále a tak dále. Takže je celkem logické, že na jaře se chovala SPD vstřícně a podpořila nouzový stav, ale během celého toho nouzového stavu apelovala na vládu, ať přijme jiné zákony, které by celou tu situaci v podstatě mohly ovládat bez nouzového stavu a bez toho biankošeku finančního vládě. Takhle to přece musí cítit každý normální člověk. Jestliže něco neznám a někdo řekne, ono to může pomoct, tak já řeknu ano, než by umírali lidi, tak to radši zavřeme, jenomže ono se to potom ukázalo jako neúčinné. A od 4. října máme tady nouzový stav, lidi nesmějí jezdit na hory, teď už nesmějí jezdit v některých okresech ani do druhého okresu. Totálně už jsou zničení podnikatelé, především čeští střední a menší podnikatelé,
jenom za leden letošního roku bylo 25 tisíc žádostí o zrušení licence na OSVČ, protože ti lidé museli se nechat zaměstnat někde, protože to nemůžou vydržet. Takže se situace s nouzovým stavem změnila. A změnil se i postoj, ale hned od začátku, od října. Takže znova říkám, jsem velice zvědav, jak se to všechno vyvrbí. A na druhou stranu jsem zvědav, jak se postaví ústavní soud k tomu, k té žalobě na neústavnost vyhlášení toho nouzového stavu 14 hejtmany. Protože obcházet nejvyšší zákonodárný orgán, sněmovnu, to by si neměl za žádných okolností dovolit žádný premiér, žádná vláda. Uvidíme, jak to všechno dopadne. Tak, to bylo, co jsem chtěl říct. A ještě jednu informaci o tom covidu, samozřejmě, protože teď se hovoří pořád jenom o covidu, no tak o něm budeme muset hovořit i my. Ale vůbec se nehovoří o tom, že neustále sem do Evropy i teď v zimním období přijíždí stovky a stovky a tisíce dalších a dalších migrantů, především z Afriky. A díky covidu se o tom vůbec nehovoří. A díky covidu se přijímají v Evropské unii všelijaké normy, jen aby se zlegalizoval. To samé s tím Great Resetem, mluví o tom Zdeněk Chytra. A já se obávám, že pokud se dostanou k moci Piráti, a dneska jsem četl, že už dokonce mají víc preferencí než ANO, tak ten Great Reset začne platit i u nás. A co to bude znamenat? Postupně, jako když se vaří žába. Když se hodí do studené vody a pomalu se hřeje, tak ze začátku je příjemně, než se uvaří. A takhle chtějí postupovat tím velkým resetem. Ono to nebude najednou. Ale podívejte se zase na Piráty. Co už žvou? No, pamatujete si, jak po internetu běhalo, jak říkali o těch bytech důchodců v Praze, že bydlí ve 2+1 dva staří důchodci a chudáci migranti, kteří utíkají o život, nemají kde bydlet. To je to sdílení bytů. Ti sami Piráti už říkali, jak je po Praze plno aut, kde jede jeden řidič a že to je špatné, že by se auta i měly snížit vlastnictví aut a měly by se sdílet, aby tím se domluvili vždycky 3-4 lidi a vozili se navzájem. Je to taky nesmysl, stejně jako to sdílení těch bytů. A postupně budou přicházet další věci, že tohle to začne, to je to otevřené Overtonovo okno. Nejdřív se o tom mluví, vidí to člověk jako nesmysl a najednou se to začne v podstatě naplňovat. To samý dnes díky koronaviru jsem zase zčetl, jak dlouho vydrží ten virus na bankovkách, že by se mělo omezit platby hotovosti a platit jenom digitálně, tedy kartami. To je další krok k zotročení lidí ve zásluhou, teda je to jeden z cílů velkého resetu. Další věc bude, že se budou rušit postupně soukromé vlastnictví. Velice jednoduše. Jak? No daněmi. Už ČSSD před lety, jestli si pamatujete, vy pamětníci si to můžete pamatovat, tak už chtěli, aby se platili daně z nikoliv jako teď ze zastavěné plochy a patra nebo nepatra, ale z odhadní ceny nemovitosti. Nějaké procento. Takže na rodinný domek, který si stavěli lidi v minulém století, jako třeba já, tak ten se teďka platí, já nevím, 2,5 tisíce daně z nemovitosti, ale kdyby se mělo platit, jak oni chtěli, 1% z odhadní ceny, tak bych zaplatil 35 tisíc. Kde bych na to jako důchodce vzal? A kolik takových důchodců, kteří už nepracují, já ještě pracuju, ale kolik by to mohlo zaplatit? To chtěli socani už před časem. Ještě za Sobotky. Naštěstí se to smetlo ze stolu. Teď to je znovu
na talíři tím, že se budou daně z nemovitostí natolik zvyšovat, až ti lidé je nebudou prostě moci uplatit. Bude se to zvyšovat právě proto, aby se to nemohlo uplatit. A pak se jim nabídne. My vám snížíme daně na únosnou míru, když tam vezmete na sdílení někoho. Samozřejmě migranty. A nebo Čechy, aby uvolnili byt a tam dají migranty. Tohle to všechno bude prosazovat Pirátská strana a Bartoš. Proto já se hrozím z toho, aby nevyhráli volby a obávám se toho, že český národ už je tak zdegenerovaný. Dneska jsem četl, prosím vás, na jedné té diskuzi nějakou mladou holku podle toho slovníku. Už aby to ti Piráti vzali, oni tady udělají pořádek. Tahle ta holka by byla první, která by plakala krvavé slzy. Protože kdyby se sem nahrnuli ti migranti z Afriky, Arábie a odevšad z Ázie, tak by byly ohroženy především ženský. Podívejte se na západ od nás. Takže vážení, tohle všechno nás čeká, tenhle ten velký reset. Jediná šance, když jsem si to tak pročítal, jediná šance je vzít kramle co nejdřív. Czexit. I kdybychom potom měli mít výš do žlabu a měli bychom tady mít hůř, tak ale bychom tuhle tu zemi zachránili. Zachránili bychom ji pro naše děti, vnuky, pravnuky. Pokud Czexit nebude, tak se změní Česká republika v naprosto nevýznamný nějaký německý region, kde bude vládnout gubernátor, který bude muset poslouchat rozkazy z říšského Reichstagu, té čtvrté říše, nazývané Evropská unie, a za chvíli tady budeme mít tolik těch nepůvodních obyvatel Evropy, až se nám z toho zatočí hlava, tedy pokud se toho dožiju. Takže to asi. A navíc ještě jednu informaci bych vám chtěl říct, vážení přátelé. Dostal jsem dopis, mail od člověka, jednoho našeho posluchače, který mi napsal, jak to vypadá v nemocnici na Jípkách. A psal to ještě předtím, než jsem se dozvěděl informaci, kterou vám řeknu později. A podle tého dopisu, když tam pracuje jeho tchýně i manželka, tak oni na těch Jípkách vůbec na určitých nemocnicích, možná, že někde jinde to taky není, ale na té Jípce tam vůbec nepadají na hubu, jak se píše, a hlavně se na těch postelích drželi co nejdéle ti pacienti, a byli to také pacienti ti, kteří odmítali, byli po covidu, už nebyli nebezpeční, ale odmítali je brát zpátky domoví důchodců a LDNky a podobná zařízení pro seniory, ale hlavně proto, že ty lůžka covidácký na té Jípce byly za týden mnohem přeplácenější než ty běžné případy, které se na Jípkách nacházely. Jednalo se o více jak 416 tisíc. Dneska jsem četl, že vyhláškou Ministerstvo zdravotnictví od 1. ledna, teprve dneska jsem to četl, se tyhle ty peníze, protože to bylo celkem 527 tisíc korun za lůžko na Jípce s covidem za týden, takže se snižují o 133 tisíc, skoro 134 tisíc, a už tam byly reakce, že z těch peněz byly při vypláceni ti zdravotníci, že jim byly dávány prémie za tu těžkou práci. Oni tam mají těžkou práci a nebezpečnou práci, můžou se nakazit, já o tom vím. A tam psala nějaká zdravotní sestra, aspoň teda psala, že je na té diskuzi, no, že jak si to představujou, že ona si vzala hypotéku, teďka bere jako zdravotní sestra na Jípce s covidákama 70 tisíc, a už jí bylo oznámeno, že jí to budou snižovat na 50 tisíc. Takže ty peníze tam byly dávány taky i pro lékaře a pro zdravotníky.
Takže kdyby nebylo tohle zvýhodnění těch covidových lůžek pro ty nemocnice, tak jsem přesvědčen, že těch vážných případů, které vyžadují lůžko na jipce, tedy jednotce intenzivní péče, by rapidně pokleslo. Dokonce jsem tam četl v té diskuzi, že samozřejmě budou ty snižovat ty počty. Ale ono i tak budou mít ne o 416, tak budou mít o 380 tisíc nebo 370 tisíc víc za týden, než nebo 350, to už je jedno, ale budou mít víc peněz za ty covidáky než za ty ostatní případy. A další věc mi napsal náš posluchač. Naprosto se odmítají všechny ostatní operace, protože nejsou, po operacích se většinou musí ty pacienty, pokud je to vážnější operace, dávat na tu jipku. No a tam nejsou ty místa, protože jsou určená pro ty covidáky a tam, kde ty místa mají, tak to nemocnice stejně nesmí dělat, protože mají příkaz takovou tu péči odsouvat. A tak se stává, že i onkologické operace se nedělají a ti pacienti umírají na onkologii, tedy na nádorové onemocnění. A pak jsem se dozvěděl ještě jednu informaci, a to o zubařů. Oni totiž zubaři odmítají vzít i z bolestí pacienta, který nemá negativní test, aby se náhodou nenakazili. Já si nedokážu, vážení přátelé, představit. Já jsem ze zuby měl taky své zkušenosti, opravdu. Já měl zánět o kostice, kdo to zná, tak škrábali mi to, rozřezávali. Ježíš Maria. Neumím si představit, že v té šílené bolesti, kdy člověk úplně nevnímá, omdlívá, takže by ještě někam jezdil na to, aby mu strkali něco do nosu. A nedej bože, aby ten člověk s takovou bolestí, která zuby dokáže vyvolat, ty zuby, to je strašná věc, tak aby kdyby byl pozitivní, aby ho ty zubaři nevzali. To je potom opravdu naskočení z okna. Taková je to bolest. Já říkám, já to znám, já jsem měl zánět do kostice. Kdo to zná, tak mi dá zapravdu. Tak to jsem chtěl říci, vážení přátelé, já se znova omlouvám, ale vždycky mám tu první hodinu, mám plno informací pro vás a nemůžeme se tady povídat. Na druhou stranu koukám, že ani žádné SMSky zatím nepřišly, jestli to funguje. Já teda nevím, že by to nefungovalo, ten telefon. Že nikdo nevolal zatím, takže jestli máte, zkuste mi napsat SMSku někdo, jestli mi to vůbec ten telefon funguje, protože se mi to už jednou stalo, že jsem musel ten telefon... A, tak někdo už volá. Tak já to tady zapínám. Tak, beru si sluchátko. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Václav z Plzně. Já vás poznám už. Já jsem dneska četl na Hovinkách, ale faktem je, že na Seznamu. Faktem je, že nevím, jestli je to fake nebo něco takového. Oni vždycky něco taky pustí a pak to smažou okamžitě. Ano. Ale... To se mi stalo u Zemana, že tam natouk se jí ochraně a takovýhle, že ta musela být ošetřená a pak už jsem to nenašel. No nic, ale takhle. Takže školy budou otevřen, ale Hamáček nakoupil sady, který má pro nosní vyšetření, který má si děti za dozoru těch kantorů. Ano, samovítěr. Jo, samovítěr. Ano. Takže, co jsme říkali, že stojí za to, jsou úplně jiné testy, které jsou bezpečnější a tohleto. Ne, stojí, má to stát 60 korun na ta sada. Když si představíte, že kolik je dětí a že to se to bude pravděpodobně opakovat každý den, jako, no? Při každým... Ano. Přijdu, tak kolik to bude stát? A za co to bude stát? Já teda nevím, kolik stojí normálně teda třeba náběry krve, nebo já nevím, moči, nebo čehokoliv. A já když jsem byl na zdravotní prohlídce, teďka na poslední, ještě před tím covidem, tak už to měl ten lékař, praktik,
měl normálně nějakou sadu takovou, tam to strčili, už jsem nechodil do laboratoře a odzkoušeli to tam a bylo to během chvilky. Takže já doopravdy nechápu tuto, ale toho, co ty dělá, když neprotlačí vakcíny, protlačí aspoň tyhle výtěry, samozřejmě je to úplně nesmysl, protože zase jak některé děti si s tím budou hrát, jak si budou to a každý dítě bude kontrolovat, jak si to vytřela, budou to snad kontrolovat, no teď je to nesmysl. Je to nesmysl, já už jsem tady měl minulý týden paní učitelku z Polabí, která říkala, že jim ředitelé už chtějí, aby to dělali nebo kontrolovali, ale oni to odmítají učitelé, protože oni mají učit a nemají dělat zdravotní personál. Samozřejmě, ta učitelka, kdyby mu ublížila, tak co? No právě, ano, oni na to nejsou školení. Ale když vám dají injekci, tak za to nejsou zodpovědný nikdo. Když vás to zabije, tak jedno, nebo zmrzačí. No a ještě jedna věc, to jsem zapomněl říct, to je velice zajímavý. Izrael je nejvíc provočkovanou zemí na světě a teďka vylejvají ten Pfizer, protože lidi se tam přestali chtít nechat očkovat, protože tam mají veliký počet, za prvé jim tam někdo umřel, a za druhý veliký počet lidí, kteří okamžitě po tom očkování ten covid dostali. Tak teď se tam nechtějí očkovat a mají s tím veliký problém. Takže takhle to je. Tyhle ty problémy jsou všude, ale pravdou je, že já teda říkám takhle. Pravdou je, že já nevěřím ani jedné ty očkovací látce. Ani ty. Jsou léky a jsou doopravdy léky, které doopravdy pomůžou. To bylo dokázané. Jak tím naším doktorem, který se vrátil z Indie, tam se z toho něco chytil a vylečil se, a pak tady vylečil, já nevím, kolik lidí, pak na něj vletěli, udělali mu nějaký ty, takže pak jsem to čet na YouTube, když s ním byl rozhovor, a on řekl, že se k tomu nemůže vyjadřovat, protože je to všetření a že to má zakázané. Teďka už zase vyjadřoval. Teď zase poplývali tu paní doktorku a nejlepší komentář, který teďka jsem v poslední době slyšel, byla paní Kociánová. Ta to tam jasně řekla. Jsem očkovaná, já i moje dítě jsme očkovaní na všechno. Když cestuju do zahraničí, musím se očkovat. Ale vždycky se očkuju jenom prověřenýma látkama a de facto, když by se něco stalo, tak je tam odpovědnost z toho za že mi dají něco, co je špatné. Tady jsem zodpovědná, já se musím přihlásit. Já jsem to slyšel, pane Václave. Já se musím přihlásit k odběru a tím pádem se zbavujou oni odpovědnosti. Já jsem se přihlásil dobrovolně. Ani náhodou. Hezký večer přeju, taky, díky. Budu poslouchat. Díky, naschle. Tak já jenom k tomu, co říká pan Václav, tak opravdu tady byl i jeden historik, jmenoval se Šustek, který byl taky statečný chlap a ten řekl, že on se nebojí říkat fakta. A on řekl, že nejsme, že jsme opět jako Češi národ uvěřili nechutné propagandě. Jo, že jsme uvěřili nechutné propagandě, co se týče toho covidu. Já s tím naprosto souhlasím, já si to myslím taky. Tak teď ještě přišli už SMSky, tak telefon funguje. Tak tady máme další SMS. Dobrý večer, pane Kapale. Já osobně na ta čísla lidí, kteří byli pozitivně testováni na covid, nevěřím. A povím vám proč. Jak jsem zjišťovala, tak ty antigenní testy mají nízkou specifičnost. Což znamená, že tento test může být pozitivní, i když ten člověk nemá covid, ale má třeba rýmu. PCR testy jsou přesnější, ale i ty mohou být falešně pozitivní, ale nikdy falešně negativní. A nyní si vemte případ reportérky televize Prima, který byl zveřejněn na CNN Prima News. Její muž se nechal otestovat a výsledek byl pozitivní, protože přestože se cítil zdráv, tak si nechal udělat nový test a ten byl negativní.
a pak si nechal udělat nový test a byl pozitivní a tak nakonec udělali 10 testů, přičemž 3x byl výsledek pozitivní a 7x negativní. PCR test vyšel negativní. Přesto prý k ním bylo přistupováno jako k pozitivním. A prý se ozývá více lidí se stejnou zkušeností. Tak takhle se vytváří pandemie. Že by ty antigenní testy byly nějak cinknuté? Co myslíte? S pozdravem Eva z Moravy. Paní Evo, já nejsem zdravotník a už vůbec ne virolog, tak já jsem přesvědčen o jedné věci. Vůbec nikdo neví, ale oni to nevědí ani lékaři, jaké ty nosní testy, ty tyčinky, co obsahují. Nikdo to nezkoumal. A na ty testy tenkrát udělali pokus nějaký nigerijský prezident a dali tam, ty stěry udělali třeba z nějakých rostlin a z toho a vyšlo mu to, že některé jsou negativní, no to bylo logické, protože na rostlinách covid není, ale některé byly pozitivní. Takže já jsem četl někde, že ty nosní PCR testy, takže mají účinnost 70%. A to ještě s otazníkem, protože oni opravdu seberou jakýkoliv vir a pak se to v Petriho misce ty viry kultivují a podle nějakého počtu se zjišťuje, jestli tam převažuje koronavirus covidu nebo ne. A tam jsou viry v tom, to, který sobě máme stabilně, třeba virus na opary, herpes, jo, chřipkový viry a tak dále. Takže já nevím, já jsem tehdy četl, že, a tomu věřím, že taková přesnější, to říkal pan Václav taky, nejpřesnější v podstatě zkouška, jestli je člověk nakažen tím virem nebo není, je z krve. Ale opravdu nevím, kolik ta zkouška stojí, to jsem nikdy nezjišťoval, nevím. Ale vím jednu věc, já bych se vakcinovat v současné době nenechal, ale ani Sputnikem, protože i ten Sputnik byl ušit horkou jehlou. Já jsem se totiž nedávno dočetl, že než se začalo vakcinovat proti chřipce a vím z osobní zkušenosti, že to je neúčinný, protože jsem byl očkovaný a jiný přiřítil se na mě jiný typ viru a já jsem dostal chřipku jak trám, i přes injekci. Tak jsem to přestal to. Tak ta vakcína na tu chřipku, než se začala používat, se vyvíjela 8 let. Jsem to četl někde, že 8 let to zkoušeli a snažili se odhadnout počítačově a laboratorně, jak ten virus zmutuje, aby se trefili tou výrobou další vakcíny na další rok do toho příštího zmutovaného viru. A stejně jsem se dozvěděl, že tyhle injekce nebo ty vakcinace proti chřipce, takže jsou účinné jenom asi ze 13% se trefějí a zbytek se netrefějí. Tak, máme tady telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia. A já k té vakcinaci, no, já bych chtěl právě taky varovat spoluobčany před tou vakcinací, protože dneska jsem taky poslouchal právě jednu paní doktorku z Ameriky a ta tam tvrdila o těch mRNA vakcínách. No, mRNA, ano. Ano, ano. Tak, že to se testovalo právě taky narychlo a testovalo se to na kočkách a myslím, že na norcích nebo něčím takovým. A všechno to, ty zvířata umřely, ale ne hned po vakcinaci, ale potom, že ta mRNA vakcína v sobě obsahuje jakoby spouštěč nebo jako takový program, jakoby, kterým oni nějakým způsobem to dokážou až spustit. A až když se ten člověk vystaví potom po té vakcinaci vlastně tomu viru, tak to tělo vlastně začne reagovat tím, že začne vypouštět nějaký ten protein, on se nějak jmenuje, to jméno nevím. A
prostě to tělo začne kolabovávat, jo, začne na něj být velký tlak a většinou umře ten člověk, jo, takže vlastně ti lidi, kteří se nechají navakcinovat, tak můžou třeba umřít až za ten rok, jo. A nebo za tím covidem, nebo až se potkají právě s tím, kdo bude nakažený, jo, tím covidem, tak to, s tím se to bude spouštět potom. Takže zase ty čísla jim zase budou růst potom samozřejmě od těch lidí, kteří už se nechali dobrovolně navakcinovat. Jo, takže je to všecko bordel hroznej i s tím nouzákem, jak jste mluvil ze začátku. A chci se ještě teď před koncem přestávky zeptat, co říkáte na to, pane Kapale, že nám prodali horu říp? To nevím. Kde se prodali to... nám horu, to nevím. Horu říp. Dneska jsem to taky někde zaregistroval. Tak to jsem nikde... Vlastní to nějaká Američanka z Massachusetts. Tak to jsem teda nikde nečet. To, jestli to někdo z vás čet, vážení přátelé, tak mi to pošlete, protože ikonickou českou horu říp prodat do Ameriky, no to snad není možný. To je Ústecký kraj, jestli se nepletu, tak tam by ten ústecký hejtman, který to dovolil, a ty úředníci, ty by měli stát před soudem pro vlastizradu. Já to teda nečetl. Nikde jsem to nečetl. Jo, já jsem to dneska zaregistroval, právě jsem viděl i z katastru přímo, jo, že to vlastní právě nějaký jméno ženský z Massachusetts, no, Ameriky. Takže jestliže to někdo z vás, našich posluchačů, má, prosím vás, pošlete mi to na mail. Já bych se na to podíval, protože... To teďka mi spadla čelist až na prsa, jo, protože to snad není pravda. No, aspoň tady vidíme, nemůžu věřit. Aspoň, Pepo, vidíme, kdo nám tady vládne. A bude to ještě horší, pokud vyhrajou Piráti. To mi věřte. Ano, ano. Jak jsem říkal minule, pán Bůh nás ochrání před Piráty. Tím Bartošem. Ano. Vládním. Tak jo, díky moc. Tak jo, držím všem posluchačům a všem statečným vlastencům, držím palce a trošku do toho nelehkého života elánu. Mějte se moc hezky. Mějte se, naschle. Tak to je pro mě teda novina. A já teda nevím, víte, oni totiž existují takové servery, kde si dělají lidi srandu a zkoušejí, jestli tomu bude někdo věřit nebo nebude tomu věřit, a já nevím, jak se tomu jmenuje, oni na to mají nějaký speciální název. A tak jestli to není z tohohle toho ranku, já jsem to teda nikde nečetl a pročítám vždycky pozorně všechny hlavní mainstreamové weby, abych se dozvěděl to, co tady nám říkají oni oficiálně, a nikde jsem to nečetl. Tak jestli někdo z vás, vážení přátelé, má odkaz na tohleto, tak mi to pošlete do mailu, protože já se na to rád podívám. Tak jdeme na další SMSku, protože bude za chvilku přestávka, tak si vemu, ještě jeden telefon, ale opravdu krátký. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Tomečková. Velmi krátce bude přestávka, prosím vás. Ano, takže ohledně toho řipu, mají to Lobkovicové, asi to dostali, no, jak se dávali ty majetky v restituci. A ten řip, ona chce prodat zpátky Česku, protože to přijde jenom Česku, do českých rukou, ale nikdo to nechce. Aha, tak jo. A byla to Lobkovicová rodina, která žije, ano, žije v Americe. Ano, ano, ano. Tak jenom to. Lobkovicovi tady mají třeba Mělnický zámek, že jo? Ano, ano, ano. Tak to jenom k tomu zípu. Tak jo, děkuji moc. Naschledanou. Takže podívejte se, co byly tehdejší restituce šlechticům. Vrátil se jim pozemky a ležela tam hora říp, tak jim patří. Tak, vážení přátelé, my si teď dáme, přestáneme si tady hned první písničku, když už jsme tohle slyšeli od Ortela, aby ty Čechy zůstaly pořád naším domovem. Ve za čtvrt hodinky se budu těšit na slyšenou. Tak jsem tady, vážení přátelé, a teď jsem se koukal a hned od našeho posluchače Pavla mi přišel odkaz, že Bájná hora říp je na prodejce na 23 milionů a bylo to na aha-online.cz.
Tak, abych se vám přiznal, tak aha online já nikdy nečtu. Takže jsem to nevěděl. Ale říkala mi teďka o přestávce Soňa, že o tom věděla, že to taky někde četla. Ale jak říkám, na aha online já nechodím nikdy, takže jsem to nemohl číst. Tak, ale každopádně je to svinstvo. Já jsem byl zásadně proti tomu, aby se ty restituce dělaly. Byl jsem proti tomu. Mně se to nelíbilo a jak vidíme, tak jsme dali náš majetek lidem, kteří to tady 40 let neobhospodařovali. My jsme se o to jako stát starali a oni teď na tom vydělávají šílený peníze. Já jsem byl zásadně proti restitucím jakýmkoliv. Tak. Dobrý večer. Hamáček se snaží opět protlačit nouzový zákon. Víte o tom něco? Předpokládám, že to musí schválit sněmovna. Jirka z Kolína. Ano, oni tam už teďka něco protlačili. Taky to platí díky těm hejtmanům. Já už jsem o tom hovořil. A taky jsem hovořil o tom, že mám informace, že SPD schání podpisy na mimořádné zasedání vlády, sněmovny, protože tím pádem byla obejita sněmovna jako nejvyšší zákonodárná instituce a uvidíme, jak to dopadne, ale nelíbilo se mi to taky. Tak jdu dál. Pane Kapale, prosím, co říkáte na předvolební aktivity pana Šlachty? Děkuji moc, pevné zdraví vám přeje posluchačka Iva. Když tady byl u mě pan Koller, tak jsme se před pořadem jako vždycky s každým domlouvali na tématech, abychom se na to připravili oba dva. A jedním z témat bylo právě i politické angažování pana Šlachty. Pan Šlachta je podle všech dostupných informací agent CIA, protože si jezdil podobně jako paní vrchní zástupkyně státní Bradáčová, pan Bělobrádek a další, si jezdí pro rotičky do Spojených států, do Langley. Takže příští zítra tady bude Jaroslav Bašta, tak se ho můžu na to zeptat. Teda budeme mi to mít po Skypeu. A za týden v úterý tady bude opět pan Koller, tak bych se s ním rád o panu Šlachtovi popovídal, ono o něm má informace. Já se domnívám, že to je jenom další podvod na voliče, protože tento člověk je všechno možné, jenom ne člověkem, který by chtěl pracovat pro dobro této republiky. Tak, teď tady mám telefon, vezmu telefon, dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Já bych se jenom chtěla postupně pomalinku říct, že nepřipadá vám ti, co jsou teď tady ty starostové, že to byl všecko puč nachystané. Tam jsou stejní lidé teď, co teď vyhrávají, jak je tam Babiš, Pirát a teď ti spolu, co jsou, víte koho myslím, ty spolu, jak jsou tam KDU, Topka. Ti jsou všichni stejní úplně, takže se mně tak zdá, že to bylo puč od taky Babiše, že on to všecko s nimi spuchtovu dělá, jako plánuje. A aby on chce tež, aby ten Pirát aj vyhrál, mi to tak připadá. Že to, no, je to nechce. Divné. To nechce, aby vyhrál Pirát. Kdyby to chtěl, tak by se normálně položil vládu a šel by v politiky. A ještě aj prostě tu vyhráli přece tíhle, ti všichni zelení, ano, a ti, ne ano, ale ti stán, všichni jsou v těchto starostových těch, aby tu mohli umístit asi ty muslimy a teď ještě to ten Pirát. Mi to připadá jako puč na nás. Tenhle ty hejtmani, to nebyli starostové, to byli hejtmani krajští, tak mně to taky tak připadá, že to je protiústavní. Teď jsem ale o přestávce zčetl jenom nadpis jednoho článku od nějakého právníka, že to protiústavní nebylo. Na druhou stranu předseda Senátu dával podnět ústavnímu soudu. Uvidíme, jak to bude vypadat, paní Jirenko. Ale každopádně ty volby mi připadá moc divné. Mi to nechce se věřit, že ty Piráti a takový ti lenská banda, to je, připadá mi, jak by si už rozdali karty. A potom ještě bych chtěla lidem říci,
že ty výtěry z toho nosu a ty ústa a to všecko, že oni sbírají bakterie a potom už je nastavují tak, jak kdyby jsme byli farmaceutika, jim ty nosí pro tom kloktání a ještě aj ty krev, kdyby dávali, tak to zas DNA, podle toho budou dělat očkovací látky a nás budou likvidovat. Jim není opravdu líto tohoto státu nás úplně zebrat, ti, co jsou ve vládě a věří těm pirátům topce, KDU, to jsou všecko, jak bych řekla, normálně Němci už úplně nás tu jdou likvidovat a těma vytěrama, když si to lidi nechají dělat. To je opravdu bakterie, jako kdyby si udělali dítě někde v inkubátoru a pak ta farmaceutika se vyřechtává a přenáší ty bakterie, potom zase zpátky vytěry. I to koktání není dobré. Oni nás prostě jdou úplně zlikvidovat, zničit a teď tím očkování úplně dobit. Tak aby ty lidé fakt povstali a nenechali si tak luprovat svůj stát. To dobře. Úplně bolí. A ještě aj ty, mi připadá, že si rozdali ty karty, aby tady vyhráli se tady tyhle, ten puč tady to, aby vyhrálo piráctví a tyhle, aby nám znárodnili stát, úplně se aj tu prodává. Ten zip, co to je za bordel, co pak si někdo prodá normálně svoje ponožky, řekne, nekrad mi to a tady toto nepomáhá vůbec nic, oni opravdu, to je žalostné, co vy na to mi povíte? No já jsem o tom už hovořil, paní Renko, já jsem to nečetl ještě, protože říkám, já jsem já na taky to... Ne. Takže se na to podívám, takže já k tomu nemůžu říct nic. Nicméně děkuji vám za názor. Já nevím, proč nejdeme bránit, my lidé, proč to necháváme takhle dělat a ty mladí, teď oni už úplně si kopou hrob. Co to je za mozek? Kopou si hrob a nevědí o tom a až procitnou, bude možná pozdě. Takže jo, paní Jirenko, děkuji moc za názor. Děkuji za tím, nashledanou. Tak já jdu dál na SMSky. Tak od panu Šlachtovi jsem mluvil. Tak tady další SMSka. Dobrý večer, pane Kapole, co říkáte na to, že vláda chce podmínit nástup dětí do škol testováním? Každý to většinou obhajuje tím, že se bude jednat o neinvazivní testy. Proč testovat zdravé děti? Znáte nějakou studii, která by prokazovala, že děti šíří covid? Podle mne je to zločin páchat takové pokusy na našich dětech. Navíc je nechají dusit v rouškách. Podle mne jde o biznis a udržování čísel k zachování nouzového stavu. Děkuji za odpověď, Hana z Jižních Čech. Paní Hano, já jsem se bavil před časem s jedním z pediatrů, z lékařů, a oni si vymysleli na dětské přenašeče, protože tvrdí, že děti jsou přenašeči a říkají tomu novým termínem, technikem sentinel. Oni jsou sentinelové, prej. A to znamená, že ty děti, protože se hodně združujou, takže můžou chytit ten virus, nemají žádné příznaky, jim to neudělá nic, ale můžou to roznášet mezi ostatní dospělou a starší populaci. Tak tohle to tady už existuje, taková ta studie. Nevím, kdy mluvil o tom, myslím, Primula, vymysleli si nové slovo. Já, když si pamatuju, znám sentinel, že to byly nákladňáky na páru a parní válce, sentinely, a dřív, za začátku minulého století. A teďka to dali na ty dětské přenašeče. Já osobně se domnívám, že výtěry z toho nosu jsou podle mne nejhorší, co může být. Já jsem někde četl, že ty testy těch dětí by se měly dělat kloktací, že by dostali látku, tu by vykloktali a by vyplivili by do nějaké zkumavky s jejich jménem a to by se potom zkoumalo. Takže nevím o tom, že by se měli testovat těmi nosohrtan, těch nosů, to je strašný příčerný, abych si to nenechal udělat. A na druhou stranu, ty děti už skoro rok pořádně nechodí do školy. Já jsem přesvědčen o jedné věci, že ta distanční výuka je na nic, protože ty děti, jsou to děti, a ty, když v té škole nejsou, tak se neučí zkrátka. Tak já, abych se vám přiznal, tak já jsem proto, aby šli děti do školy a
taky bych byl rád, aby se učili normálně děti. On už takhle ta výuka stojí za starou bedou. A tak, když už jsou skoro rok doma, tak oni už úplně, řekl bych, ztratí návyky toho denního docházení do školy. A to se jim bude projevovat i v pozdějším životě, protože ztratí odpovědnost. Tak pokud by tam ty děti měly mít ty kloktací testy, tak ty nejsou nějak invazivní, ty nejsou nějak škodlivé, bolestivé. A druhá věc, ty roušky, no víte, s těmi rouškami to je zvláštní. Já jsem přesvědčen o tom, že během hodiny na ústech ta rouška už je horší, než když tam není vůbec. Protože jsem četl takovou studii, že se tam při výdechování zbavuje tělo škodlivých látek. Každý to dělá. Je to přirozené. Ta rouška je zachytí ty látky a jakmile se tam z té vzdušné vlhkosti udělá, ta rouška zvlhne, tak tam všechny ty viry, bakterie, já nevím, nějaký tyhle ty zvířátka se tam vesele množejí, takže to je škodlivý, když to znova vdechujou. Takže ty děti by měly, podle toho, co jsem četl, si každou hodinu měnit roušku. A protože ty roušky nikdo nedostává zadarmo, ze začátku na jaře jsme je dostali, tak aspoň my důchodci, já jsem ji dostal, ale jsou to jednorázové roušky. Tak si neumím představit, kolik ty roušky by, nakolik by zatížily ty rodiny rozpočty, ale myslím si, že asi za hodně. Protože jestliže ty děti v průměru jsou těch 5 hodin ve škole, tak by měly mít 5 roušek. Kdyby stála každá ta rouška 5 korun, tak to máte 25 korun na dítě za den. Spočítejte si to, kolik by to ty rodiče stálo za měsíc, a jsou tam mezi nimi i rodiny, které těch peněz moc nemají. Nevím, nezdá se mi to. A ty roušky celý den tam mít, je to opravdu příšerné, já bych to asi nevydržel. Tak další telefonát. Dobrý den, dobrý večer. Dobrý večer, já se omlouvám po druhý. Václav z Plzně, ale podle mě je to prostě naprostá zvadilost. Pokud se budeme bát svých vlastních vnoučat, dětí a takovýhle, tak už se to můžeme zabalit a rovnou dojít na krchov. To opravdu tohleto je nesmysl. Byly tady tyfové infekce, cokoliv, jakkoliv. Hele, děti tady byly furt a byly ve velké množství. Umírali ty děti, ale no. Pane Václave, máte ale naprostou pravdu. Já znám případy, že už se ti seniori těch vnoučat bojí, protože ano. Právě ti seniori jsou nejvíc ohroženou skupinou a pokud ten senior má nějaké patologické nemoci a chytil by ten covid, tak by to mohl znamenat rozsudek smrti, takže už teď se bojí a dokonce jsem četl i případy, že děti k těm babičkám a dědečkům radši nejezdí, aby je neohrozili. A ti staří lidi potom trpí osamělostí, protože oni jsou na ty vnoučata fixovaní, já to znám podle sebe, takže je to něco strašného, co to na nás tady dávají. Ale na druhou stranu, pane Václave, opravdu jsou mezi námi seniori, které by ten covid, kdyby ho chytli, mohl zabít. Ano, ale do prčic i ty vnoučata by se tam chovali prostě k ním normálně. Dejme tomu s těma rouškama, já nevím, respirátorama, já něco, tu chvilku, ale ty starý lidi potřebujou ty vnoučata. Potřebujou. Já mám na chalupě se měl ty, podívejte se, ta moje sousedka, moje kamarádka z mládí, ta vždycky, ona byla 3 roky, měla nějaký, já nevím, štělnou nemoc, nevím jakou, ale teďka umřela. Ale de facto, ta vždycky pokřála, když tam přijeli děti. Ta prostě předtím, já jsem ji neviděl celý dny, přijeli děti, a ona vyšla na zahradu. Ano, jistě, to je normálně běžné. Neumíte si vůbec představit, jak ty děti
na ty staré působy. Působy, ale ono a to je já, opačně. Radši umřít šťastný, než umřít v osamění nešťastný. Ano. Ale naschledanou. Naschle. Já tady řeknu jenom ještě jednu věc. Je vědecky zjištěno, že styk vnoučat s prarodiči je pro ty vnoučata velmi přínosný, a to z jednoho prostého důvodu. Babičky s dědečkama ty vnoučata nevychovávají. Oni je prostě milují. A ty děti nějak neomezují, ty děti z nich vidí lidi, kteří jim nic nepřikazují. Rodiče je musí vychovávat. Tohle smíš, tohle nesmíš, jdi si umyt ruce. Babičky s dědečkama to nedělají. Ty se těší jenom, že tam ty vnoučata mají a dovolí jim v podstatě všechno. Já, když jsem měl vnoučata malá, tak mě moje dcery nadávali, že je rozmazluju moc, že jim všechno dovolím. A já říkám, protože jsem vychovával vás. Ale ty vnoučata, ty už jenom miluju. A ty vnoučata to věděla. A proto k těm babičkám a dědečkům tak ráda jezdila a jezdí. Je to nejhorší, co může v tohleté pitomé době být, že se zamezil styk babiček a dědečků s vnoučaty. Škodí to oběma stranám, jak těm starým, tak těm dětem. Protože oni se navzájem potřebují. A navíc je zjištěno, a zase vědecky zjištěno, já jsem četl takovou studii, že děti, které měly pravidelný styk s babičkou a s dědečkem a jezdili tam třeba na prázdniny a na víkendy a tak dále, takže byli citově mnohem hlubší, nežli děti, kteří ty babičky a dědečky neměli nebo k ním nejezdili. Oni totiž, ty prarodiče v těch dětech, pěstují lásku k bližnímu svému a oni je učí, aniž by to tušili, že se dívají na svět i trošičku pomocí emocí a prohlubuje to jejich vztah těm okolním lidem. Takže toto všechno je narušené a já se obávám, že to je úmysl, protože jak ta studie tvrdila, tak děti, které neměly nikdy v životě babičku a dědečka a nejezdili tam, tak jsou citově ploší, necitelnější a v podstatě zlejší. A já nevím, jestli to není úmysl. Je to svinstvo. Tak další telefonát. Dobrý večer. Ano, dobrý večer, tady Marie. K té hoře Říp, ještě to je hezký večer vám i posluchačům samozřejmě, jenom jako telegraficky, měla jsem dojem, že to bylo v protiproudu, ale teď jsem, co jsem to hledala, tak jsem to nemohla zpětně najít. V tom Aha online jsem to neviděla, až teď jsem se podívala, taky to nečtu. Bylo to 15.2. a bylo tam vlastně o tom, že hora Říp je na prodej, ale již 5.2. to bylo u Aliance národních sil, tak to mají na stránkách, je tam o tom článek, dá se tam najít ten článek, že hora Říp už není naše, je soukromým vlastnictvím. A dokonce 16. ledna byl pochod svobody v Ostravě, kde to byl stop covidismu a tam vlastně také bylo o té hoře Říp už zmíněno dokonce. Už 16. ledna. Mm-hmm. A 5.2. u té Aliance. Tak to je zatím všechno. Děkuju. Poslouchám dál a také děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Tak já se na to podívám, protože ten odkaz tady mám. Tak jdu dále na SMSky, protože jich je tady hodně. Dobrý večer. Pane Kapane, někde jsem četl, že vakcíny jsou dar od Boha. Čím dříve si ji necháme aplikovat, tím dříve se s ním setkáme. Zdraví Marian K. ze Severní Moravy. Pane Mariane, vy jste prohlásil teďka větu, asi jste to možná někde vyčetl, kterou totiž tvrdí ortodoxní židé, to jsou ty pejzatí židé v těch kloboucích v Izraeli. To je jediná entita, která se v Izraeli naprosto odmítala dát očkovat, naprosto odmítala veškerý nouzový stavy. Například jim tam umřel 90-letý rabín, nějaký významný, a na jeho pohřbu se sešlo nahňahňanejch na sobě 20 000 ortodoxních židů, samozřejmě bez roušek. A ti právě tvrdí tohleto něco podobného,
že pokud by se nechali očkovat, takže by si je pán Bůh dřív zavolal, že by se s ním setkali dřív. Takže je to tak. A dokonce v tom Izraeli se objevilo větší množství lidí. Zaprvé tam umřeli někteří lidé po vakcinaci během pár dní a za druhé se tam objevily velmi významné zdravotní problémy u očkovací vakcíny Pfizer a proto Izrael, i když patří k očkovanějším státům, tak teď mají problémy, dokonce museli vylévat Pfizera, protože to rozmrazili a už to nejde zmrazit. A lidi tam už přestali se chtít nechat očkovat taky, protože už z toho mají strach. Tak, teď jsem nestačil vzít telefonát, tak vemu se mozku další. Dobrý večer, pane Kapal, jmenuji se Havelková. Hora Říp není přidána, ale usiluje se na vrácení majetku. Ono to bylo z Benešových dekretů, ale hodně se o to bojuje a mají 1001 výmluv. Zdravím. Takže takhle, no, nevím, já si to musím zjistit, abych o tom mohl mluvit. Tak, dobrý večer. Dobrý večer. Asi chvilku počkat, že? Ne, povídejte, stižte si rádio. Už se slyšíme, jste ve vysílání, můžete mluvit hned. Michal, dobrý večer. Začíná se rysovat, k čemu vedla ta šaškárna, krajští hejtmani, nouzový stav a podobně. Protože vláda teď schválila změnu toho Hamáčkova krizového zákona, který v podstatě ruší soukromý majetek a nedotknutelnost obydlí a podnikání a tak dále. Kdykoliv se protektorátní správy zachce, bez kontroly volenými orgány zastupitelství. A čili je jasný, o co jde. Vyvolali zmatek a na základě toho zmatku, jakože aby příště se to nestalo, ochrana životu... Ano. Tak teď přišli vlastně z nutnosti, že na to musí být tento zákon a tam si ho teďka procpou. A myslím si, že teď jakoby se na to nemělo zapomenout, půjde to do parlamentu, vláda už to schválila dneska. Tak jsem zvědavý, jak se na to zachová sněmovna a poslanci. No. Pardon. No já myslím, že to jednoznačně schválí, protože všechno jsou to loutky až na čestné výjimky a ten institutu, takže tam není... Uvědomte si, pane Michale, ještě jednu věc, ono je chvilku před volbama. A teďka si představte, že ty strany, které by tohleto schválili, takže by se ucházeli o přízeň voličů, to by se muselo hodně... Já to budu představit, protože vždycky si u takovéhle debaty vzpomenu na Churchilla, k tomu se ten výrok připisuje, že volič je idiot bez paměti. Ano, ale potom to voliči ještě před koncem války dali panu Churchillovi sežrat, protože ho nezvolili. A ještě před koncem války. On tam nebyl moc populární. Samozřejmě, nebyl, vůbec to nebyl, nebyl. To nesouvisí, to neznamená, že s tím výrokem neměl pravdu. Ale jo, měl. To já vím, že s tím měl pravdu, ale, no. Ale ono taky se říká, já někdo to řekl, že kdyby volby něco měly změnit, že už by je dávno zrušili. Já mám spíš obavy o to, že díky tomuhle tomu zákonu oni budou chtít odsunout třeba o půl roku, o 3/4 roku volby. Něco podobného totiž už udělali před časem Švédové. Totálně vypustili jedno volební období, zrušili volby, a takže namísto, aby se tam volilo po 4 letech, se volilo až po 8 a byli tam 4 roky, další 4 roky nezvolení sociální demokrati, kteří tam měli za úkol pozvat co nejvíc těch migrantů. Teď s tím mají problémy. No a nejenom s tím, teď už nesmí ani vysávat. Přesně tak. A budou spouštět, a co by mě zajímalo, co na to Greta, a budou spouštět, že nemají elektřinu, totiž vítr tam nefouká, soláry jim zapadaly sněhem, takže oni budou spouštět dieselovou elektrárnu na naftu. Už ji spustili. To je největší ekologické svinstvo, který může být. Uhelná elektrárna je selanka proti té dieselové.
Jo. Tak samozřejmě nejsme blbí, aby jsme věřili tomu, že u alternativních zdrojů elektromobility a zeleného údělu jde skutečně o ekologii planety. Tak ne, nejde, nejde. To je o zničení mobility a o zničení lidstva tady v Evropě. NVOčko plus stopa peněz a jsme doma, nemusíme vůbec. Nemusíme, přesně tak. Ale aby jsme od toho tématu úplně neutekli, myslím si, že by se mělo teď hodně zveřejňovat a dostat to mezi co nejvíc lidí, protože vy jistě o tom zákonu víte, víte, který myslím. Myslím, že jste tam určitě i s nějakým hostem o tom bavil. Jo, to je skutečně zákon, kdy jako bude možnost nařídit v podstatě cokoliv bez schvalování parlamentu. Včetně ukončení podnikání, vstupování do soukromých bytů na pozemky, všude bez soudního příkazu. Zkrátka protektorátní zákony, německého nadvlády. Ano, tehdy se tuším jmenoval zmocňovací. Ano, zmocňovací zákon to byl. No, no, tak to je v podstatě jeho obdoba teďka od Al-Hamajdy. A jako kdyby se to opravdu schválilo v parlamentu, tak to je v podstatě konec demokracie nějakých zbytků, řekněme demokracie. Zbytků, ano. A vůbec konec jako kontroly protektorátní správy nějakým voleným orgánem, i když samozřejmě... Jestli to o Kamorovi vyjde, tak by tady ve čtvrtek měl být, tak bychom se o tom spolu bavili, byl bych rád, kdybyste mu zavolal. Potom nám do pořadu ještě jednou, kdybych na to náhodou zapomněl. Zkusím, budu-li u... Říkám, pokud se sem dostane, už dvakrát mu to nevyšlo. No. Ono je důležité, aby jsme o tom věděli všichni, ano. Nejenom jestli se o tom bude s někým besedovat, ale snad to třeba připomínat i každý den dvakrát v různých pořádech, jenom aby všichni lidi prostě vzbudili, co to je, protože to opravdu jako ještě bychom na komunisty vzpomínali, jaký to byli takový docela hodní a demokratičtí hoši. Ano, zejta tady budu mít diplomata Jaroslava Baštu, tak se ho na to zeptám, na jeho názor taky. No, a přesně jak jste říkal, myslím si, že to neschvalujou teď náhodou, že opravdu půjde o zrušení těch voleb. Ano. Ať už to myslíme cokoliv, jo, jestli něco změní, nezmění, nakonec po volbách v USA je nám jasné, že je to fraška. Ano, ale každopádně, jo, alespoň teda pro forma, dejme tomu, že něco volíme a tam už bychom neměli ani to pro forma, to už bylo prostě totalita naprosto. Přesně, tak já se toho taky obávám. No. Tak zdravím. Mějte se. Děkuju. Na své. Tak. Tak tady o tom, že to bylo Benešových, že to bylo na základě Benešových dekretů, nevím o tom. Znova říkám, ten Říp, Hora Říp, já si to musím pročíst a nebudu, abych mohl o tom hovořit. Nerad hovořím o něčem, o čem nevím. Panaka podle celou oblast vládní podle katastru nemovitostí. Není to nesmysl. Vlastník je Lobkovic, Margaret Brooks, píše Marie. Je to katastrální území Mětěž. Takže děkuju za další informaci. Přečtu si to, potom se o tom můžeme popovídat. Dobrý večer, vážený pane Vladimíre. To o zubařích, kteří v rozporu s nařízením o poskytování péče klidně odmítnou pacienta v závažném akutním stavu, mohu osobně potvrdit. Smudr Galatovou z Pardubic. Nevím, zda ji můžete jmenovat. To víte, že můžu. Zkusím vám poslat formou asi 3-4 SMSky pořadí o číslu i vyjádření k migraci. Vyjádření k migrantům od Pirátů. Snad by to mohlo jít přečíst. Strašně zdraví Jirka z Pardubic. Ano, tak to jste další, který mi, pane Jirko, píše o tom, o zkušenostech se zubaři. Oni totiž zneužívají toho, že jich je málo. Protože dneska, když vám skončí zubařka, nebo zubař odchází do důchodového věku, to je můj případ. Moje zubařka, skvělá zubařka, sloužila do 70 let. Pak šla do důchodu a já jsem měl šílené problémy a jenom díky tomu, že jsem se znal s ředitelem nemocnice ze své novinářské praxe, tak jsem byl přijat její nástupkyní, protože jinak bych neměl žádného zubaře. A co si budeme povídat, když začnou bolet zuby, tak je to na zastřelení. Tak další SMSka. Dobrý večer. Pane Kapale, k těm Pirátům. Přísloví
17/28 říká, i pošetilec, když mlčí, může být pokládán za moudrého, nechá-li rty zavřené za rozumného. Oni se více méně neprojevují a tak do nich hodně lidí nevidí. A k těm testům na COVID říká se, sledujte cestu peněz, kdo má zisk z tyčinek a kdo z jejich laboratorního ověřování. Komu že to patří testovací centra? Mějte se moc pěkně, Olga z Českých Budějovic. Paní Olgo, mám takový dojem, že to tady pečlivě propočítávala ve bleskových zprávách minulý týden Soňa Zikmundová, protože ona to vyskoumávala a zjistila se, že tady máme 300 očkovacích center a 18 z nich patří přímo Babišovi a ty zbylé jsou různými firmami, které vlastní jedna druhou a tak dále, jak se to dělá, aby se zametly stopy. Takže to je všechno napojené na Babiše. Takže v podstatě všechna očkovací centra, celých všech 300 v naší zemi, v podstatě jsou Babiše a dokonce tam vypočítávala, jestli to dobře pamatuju, že to je 22 miliard za měsíc zisk, když tam jsou fronty, jak se lidi chtěli nechávat zpočátku očkovat. Takže, paní Olgo, přesně tak. Je to o prachách. Vůbec ne o zdraví. Vůbec ne o zničení koronaviru. Ten už tady bude navždycky. Je to o prachách. Tak, další SMS-ka. Tak, paní Alena mi píše, že do mailu mi poslala výpis z katastru nemovitosti. Vlastníkem je nějaká Margaret Lobkovic z USA, píše paní Alena, děkuju. Znova říkám, ano, už to tady vidím, tak já se na to pořádně podívám, pak se o to můžeme zase příští týden popovídat. Můžete, pane Kapale, vysvětlit, proč jste proti jakýmkoliv restitucím, pokud komouši sebrali pole a majitele poslali do lágru jako kulaka, tak je přece spravedlivé navracení majetku. Marek od Pardubic. Pane Marku, já nevím, kolik znáte zemědělských restituentů. Já jsem z venkovského města, dělal jsem tam novinařinu a zajímal jsem se v době restitucí velice pečlivě o to. A mohu vám říct, že se tam vraceli polnosti spoustě potomkům sedláků a, jak se říkalo, kulaků. Kromě jednoho z nich, který tam hospodaří dodnes, to všichni ostatní prodali. Nikdy na těch polnostech nepracovali, protože se narodili, když už to neměli. Nikdy v zemědělství většinou ani nepracovali. Mám tam příklad jeden, že tam byl celých 40 let fungoval Zukov, továrna, zaměstnával 350 lidí a vyráběli, byly to zušlechťování kovů, vyráběli tam eloxovaný hliník, portály, hodně to šlo na odbyt i do zahraničí. Pak se ukázalo podle toho zblázněného restitučního zákona, že ve Švýcarsku žije nějakej vzdálený synovec z 85. kolena, přihlásil se o to v restituci a skutečně mu to dali, 350 lidí vyhodili, fabriku rozprodal, stroje, zásoby těch ušlechtilých kovů, mosas, hliník, eloxovaný hliník dokonce a tohle, to rozprodal, stroje rozprodal, nakonec prodal i ty budovy, vydělal na tom docela slušný peníze a když jsem se s ním bavil, jo, protože on byl ze Švýcarska, takže mluvil německy, česky vůbec neuměl. Když jsem se s ním bavil, tak jsem mu říkal, co s těma penězma bude dělat. A on říkal, konečně si splním sen a odstěhuju se ze studeného Švýcarska na Jamajku a tam budu žít v klidu za ty peníze, které jsem dostal. Tomu člověku bylo v té době asi 45 let. Tak, takhle to dopadlo s fabrikou, která fungovala, dělalo tam 350 lidí.
s tím zemědělstvím jsou výjimky, že to chtěli dělat ti lidé, těm všechna čest. Já bych ty restituce dělal pod tou podmínkou, že jim bude ta zemědělská půda vrácena, s podmínkou, že budou na tom minimálně 10 let pracovat a neprodají to. Protože takhle se to stalo jenom vejdělečným podnikem. A prodali to developerům a ti to prodávají nebo pronajímají i polnosti, prosím, pronajímají cizincům zahraničním, kteří tam nic nepěstují. Jenom tady vlastní pronájem tady mají se všema vlastnickýma právama pozemky. A nebo se to prodá ty pozemky potom třeba muslimům, jako je to v Teplicku, tam v těch modlanech. Z toho důvodu já jsem nikdy nebyl pro restituce. Už jenom proto, že se vůbec nevzal, víte, všude na západě a všude v kapitalismu se počítá teoreticky, a i prakticky je to ještě víc, že v podstatě polovina firem, které provozují tu činnost jakoukoliv, zkrachuje. Z jakýchkoliv důvodů. Je tam velká výměna, fluktuace, vznikají nové firmy, staré zanikají. Tady se to vrátilo v podstatě všem, aniž by se dalo na misku vah, že taky ti lidé, kteří tam dřív vyráběli v tom Žukově se dřív, prosím vás, ještě když to tam za té první republiky bylo a za Německa, tak se tam vyráběli válníky za koně. Za koně. Ty válníky, jak jezdili s koněmách a voly to tahali. Takže s nástupem elektromobilu, teda automobilismu, tyhle ty válníky přestaly být jakoby lukrativní. Tak ta firma by zřejmě zkrachovala. Proto se taky převexlovala na to zušlechtování kovů, Žukov. A tak se mu to vrátilo. A on to zničil. Z toho důvodu jsem proti těm restitucím. A mohl bych tady vyprávět hrozně dlouho. Já jsem se o to moc zajímal. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Tady Magda z Prahy. Já se ještě vrátím k té hoře Říp. Opravdu jsem našla článek z roku 2009. 2.12. bylo to na aktuálně.cz, že hora Říp je na prodej a koupit ji chce Ústecký kraj. Takže vůbec, my jsme nějak zaspali, že vůbec netušíme, že vlastně hora Říp v restituci připadla těm Lobkovicům. No právě. Ono stačí, když si dáte na Google hora Říp prodej a vyběhnou vám ty články. A je to na aktuálně.cz, ale říkám z roku 2009. Já takže jsem, tohle já není jsem, paní, novinka. Ano, není, já jsem to ale nevěděl. Teď no se já to, taky ne. Já jsem věděl, protože jsem se o to tehdy zajímal, že se ano. Lobkovicům vrátil zámek v Mělníku. Ten ano. Zámek v Mělníku, včetně těch v podstatě poloviny náměstí, protože to k tomu patřilo, ty domy. Ten zámek byl za minulého režimu celkem dobře udržován. Byly tam expozice, ano. Bylo to, já jsem tam jezdil s dětma, když jsem to měl kousek, tak jsem tam jezdil často s dětma, s vnoučaty. Ano. A když to bylo vráceno v restitucích, tak Lobkovicové okamžitě polovinu toho zámku uzavřeli a nechali ty sbírky, dali do depozitu a pro veřejnost tam nechali jenom pouhou polovinu toho zámku. Faktem je, že ten zámek potom zvnitřku trošku renovovali, ano. Jo? Ale takže to jsem o tom věděl. Ale že k tomu, věděl jsem i o tom, že se Lobkovicům vrátilo třeba strašný velký množství vinic, kde se pěstuje víno, které se vyrábí z něj potom Ludmila. Výrobna Ludmily se jim vrátila. Nějaký hotely se jim vrátili. To jsem všechno věděl. Ano. Ale horu Říp jsem netušil. A nevěděl. No to já taky ne. To já taky ne. Já úplně na to koukám. No právě, já taky. Že to už je starý 11 let. No. Vlastně a že Ústecký kraj jednal o tom, aby se převedl vlastně ten majetek z Lobkovicu na Ústecký kraj za 1 korunu. No symbolickou. Což odmítli, tady už dál jsem nenašla. Ještě, protože já jsem tady na tom, online, jak mi to tady poslala ten pán Pavel, posluchač,
Tak na tom AHA online mi uvádí, já jsem to nečetl, jenom tady vidím nadpis, že za to chtěli 23 milionů. No, ano, to tam, ano. To jsem našla taky takový článek. No, no, a myslím, no, že dokonce i na, taky na aktuálně CZ, že to nebylo z takových těch serverů AHA a BLE. Ale tohle to je fakt aktuálně CZ. Zprávy aktuálně. Jasně, jasně. Tak já tam, tak, tam občas chodím, ale nějak mi to teďka taky uniklo a tehdy jsem o tom opravdu nevěděl. Teď už to vím. Doteďka jsme o tom nevěděli. Ano. To je smutný. Je to smutný. To prošlo úplně bez nějakého přesně zájmu tak, médií. Protože o tom nikdo nevěděl. Protože ano, kdyby se tehdy řeklo, že se bude prodávat nebo restituce vracet, hora říp, no tak by se zvedla vlna odporu. Já bych byl první, který by řval tekrát v novinách a v rádiu a tohleto. Ano, to bylo potichu. Potichoučku, přesně tak. A takhle to dělali, takhle to dělali v mnoha případech, paní Magdo. Tak jo. Tak se mějte hezky, vy pane taky, Kapale, držme si palce a hlavně hodně zdraví. Hodně zdraví, taky Stoni. Vám. Ano, děkujem. Naslyšenou. Tak já vemu rychle ještě SMS-ku, protože už se nám nachyluje čas a stejně nezvemu všechny, omlouvám se všem, že to nestihnu. Pane Kapale, proč SPD nemá v programu odchod ČR z NATO, píše Ivana. Tak, paní Ivano, SPD, když psalo program, kterého se drží, tak tam explicitně odchod z NATO nemá. Ale má tam, a usiluje o tom, má tam závazné referendum o všem, včetně o odchodu z NATO. Ten stav, nebo stav postoj SPD k NATO se v poslední době výrazně změnil a tady už v mém pořadu jsem se na to Tomia Okamory ptal před časem a on řekl, že v případě, kdyby bylo povoleno to referendum a naskytla by se otázka, jestli odejít z NATO nebo neodejít z NATO, že celé SPD by jednohlasně hlasovalo pro odchod České republiky z NATO. Takhle mi to říkal Tomio Okamura tady, ale v tom programu tehdy to tam nenapsali a podle Jiřího Kobzy to nenapsali proto, že nejdříve chtěli prosadit vznik armády České republiky švýcarského typu. To znamená ne téhle té expediční operetní armády, jako máme, ale klasickou armádu, jako to mají Švýcaři. A protože se to nedařilo, tak přehodnoť a říkali, že do té doby nemůžeme zůstat bez ochrany. Od té doby přehodnotili svůj postoj a jsem přesvědčen o tom, že do vole podzimních v tom programu se odchod z NATO objeví už taky. Tak, jdeme dál. Rouška je jen vizuální ochrana proti covidu. Zděnek z Jezu. Já tvrdím taky jednu věc, že rouška je jenom takový vizuální boj proti covidu, aby bylo vidět, a je to celosvětově, že se nosejí ty roušky se nosejí celosvětově. Takže to je jenom takový nejviditelnější symbol boje proti covidu. Ale že by to bylo účinné, vidíme to z historie, protože já jsem viděl dobové fotky z před to lety, když tady řádila takzvaná španělská chřipka zavlečená sem americkými vojáky za první světové války. A ty roušky byly předepsány tak, že v podstatě jim byly až těsně pod očima a zasahovali až za uši. Jo? Takové masivní roušky. A museli se nosit při první i druhé vlně a stejně při první vlně zemřelo 40 a při druhé vlně až 60 milionů lidí. Takže ani tehdy proti té chřipkové, té španělské chřipce ty roušky až tak nefungovaly. Tak, ještě mu jednu SMS-ku a to bude poslední. Dobrý večer. Testy budou mít šťouráci jako v Rakousku, neinvazní z kraje nosu. Ty kroktací přišíří aerosol, píše Eva. Tak jestli se budou šťourat na kraje nosu a budou si to dělat ty děti sami, tak proč teda šťourali
s těma prvníma tyčinkama až do mozku pomalu. A mám tady mezi svými přáteli dva, kteří s tím měli problémy. Nechápu to. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak já se omlouvám všem, na které se nedostalo, protože to se nedá. Přeju vám, aby se vám další pořady Svobodného rádia dnešní líbily. No a zítra od 19 hodin tady budu mít diplomata, publicistu, politologa Jaroslava Baštu. Tak věřím, že si rádi poslechnete jeho názory a mimo jiné se ho budu ptát i na ten zákon, který se snaží prosadit teďka Al-Hamajda. Takže to by bylo ode mě všechno. Já se s vámi loučím a dobrou noc.